Máme za sebou los nejprestižnější klubové soutěže a díky kterému se ostatně, Davide, můžeme těšit na velmi zajímavá utkání. Máme tam například reprízu loňského finále anebo veleduel Paříže Saint-Germain s Bayernem Mnichov. Tak jak jsi ty osobně s tím losem spokojený? Tak ten los se mi líbí hodně. Je tam několik zápasů, které atraktivitou určitě vybízejí ke sledování. Já se samozřejmě nejvíc těším, jak už jsi zmínil, na reprízu loňského finále na Liverpool proti Realu Madrid. Ale i samozřejmě bude mě zajímat hodně souboj PSG s Bayernem Mnichov, kde si myslím, že je to naprosto 50-50. A i mě hodně zajímá zápas Dortmundu s Chelsea, který určitě tou atraktivností toho fotbalu a i toho prostředí minimálně na stranu Dortmundu, tak určitě bude velice zajímavý. Pojďme si to teda trošičku rozebrat a pojďme, jak se fotbalově říká, zápas od zápasu. A jenom takhle v krátkosti. Lipsko, Manchester City. Tvůj tip a jak se na ten zápas těšíš, co nám to přinese? Tak Lipsko ve skupině z začátku začalo šíleně, když prohrálo se Šachtarem. Pak se ale nakonec vedlo, dokázalo porazit Real Madrid a poměrně v klidu si zajistilo druhé místo, takže je to za mě velice nevyspytatelný tým, který Manchester City rozhodně nemůže podcenit, nicméně Manchester City je asi jedním z největších favoritů na titul a ten tým má tak moc nabitý, že jednoznačně typu Citizens. OK, a s tím nemůžu jinak než souhlasit. Pojďme na další zápas a to je teda duel Club Brugge proti Benfice Lisabon. Jeden z těch, i když to nejsou tak velké značky v tom světovém fotbale, jako třeba Liverpool, AC Milan právě, Borussia Dortmund, Chelsea, Bayern a tady tyhle ty právě obrovské kluby, tak se můžeme těšit na skvělou podívanou, protože Benfica hraje parádní fotbal a Club Brugge jsou v posledních letech taky velmi konkurenceschopným týmem, Davide. Jednoznačně, tohle sice není úplně zápas, který by jménami přilákal nejvíce fanoušků, ale jak už jsi říkal, tak tou atraktivností si myslím, že to bude nesmírně zajímavé sledovat. Oba ty týmy ve skupině překvapily. Benfica se dostala před PSG na první místo, Brugge nechali za sebou Atletico Madrid i Leverkusen, takže ten zápas je poměrně otevřený, nicméně si myslím, že o něco větší kvalitu má Benfica. A pokud souhlasíš, tak bych dal na postupí. Jo, asi taky bych souhlasil. A i když právě Brugge jsou velmi těžkým soupeřem, ale ano, já si taky myslím, že Benfica postoupí. No a pojďme na to, Davide, repríza loňského finále Liverpool-Real Madrid. Tak tady nemůžu jinak než samozřejmě věřit Realu Madrid. I když si myslím, že je hodně odlišné, kdyby se hrálo teď a kdyby na jaře, protože momentálně Liverpool je podle mě ve velké krizi a nicméně do února je ještě času dost. Já si myslím, že Liverpool s tím určitě něco udělá. Jürgen Klopp ten tým nějak vyladí, navíc zimní přestupové období, takže ten tým se může i trošku proměnit. Nicméně víme, jak moc je Real Madrid v těch vyhrazovacích fázích Ligy mistrů silný, zvlášť když hraje odvetu na domácím hřišti na Santiago Bernabeu. A i zájemné zápasy v historii hovoří pro Real Madrid, takže nemůžu jinak, než věřit Realu Madrid. No, další zápas je taky velmi zajímavý, Davide. AC Milan proti Tottenhamu. Tak podobně jako ty Realu, tak já nemůžu jinak než věřit AC, teda, že zvládne tenhle ten osmifinálový souboj a postoupí dál. Byť to, Davide, nebude vůbec lehký zápas s tímto anglickým soupeřem. Pro mě je tohle další jako jeden z nevyspytatelných zápasů, kdy absolutně nevím, co od toho čekat, protože AC Milan je samozřejmě dost silný tým, ale stejně tak i Tottenham. A za mě to vidím 50-50 skutečně. Myslím si, že bude i rozhodovat forma Harryho Kanea, který je pro Tottenham naprosto klíčový hráč a pokud on není ve své kůži, tak Tottenham je poloviční. Takže i to může rozhodnout. AC Milan historicky v Lize mistrů má jasně navrch, Tottenham úplně bez trofejí, takže ten tolik zkušeností těch nemá, ale v posledních letech asi byl úspěšný o něco Tottenham. Ale tady si opravdu nedokážu odhadnout, ale pokud bych si měl nějak typovat, tak abych se odlišil, tak dám Tottenham. Dobře. Frankfurt, Neapol. My jsme spolu nedávno, tuším, probírali Neapol
ať už sami společně, osobně, anebo právě v jednom z předchozích dílů, tak no, asi za mě Neapol, David, co říkáš ty? Přesně jsem chtěl říct to stejný, že minule jsme jim tady hodně chválili a i ten los jí vyšel, bych řekl, asi úplně nejlépe, co mohl, že Eintracht Frankfurt samozřejmě poměrně kvalitní tým, nicméně neměl tak silnou skupinu, měl i trošku štěstí, tam to bylo hodně vyrovnané se Sportingem a z Marseille a Neapol samozřejmě bude záležet, jak moc si udrží tu podzimní fazonu, ale tady si myslím, že bude postup Neapole. Dobře, tak co tam máme dále o Borussia Dortmund a Chelsea. No, tohle za mě až tak jednoznačný dvojzápas není, ačkoliv by se to na první pohled, Davide, asi mohlo zdát. Ale myslím si, že Chelsea taky nemá úplně tu optimální formu. A Borussia Dortmund naopak, tak ta dokáže zahrát velmi dobrý fotbal. Tak co říkáš na tenhle ten dvojzápas ty teda? Tady to je, jak už jsem říkal, asi ten třetí zápas, který mě zajímá ze všech úplně nejvíc, kdy samozřejmě Dortmund v domácím prostředí velice silný a Chelsea naopak má více, nebo ne více, ale v těch pohárech umí hodně zahrát. Momentálně na tom nejsou nejlépe, nicméně pod novým trenérem jsou pořád jenom chvíli víceméně a jak říkám, do února je ještě pořád hodně času, takže ten tým se může pořádně vyladit, ale i Dortmund dokáže ty velké týmy potrápit, viděli jsme to i ve skupině, kdy potrápil hodně Manchester City a bude záležet, jestli Dortmund někoho zimně přivede, to samé Chelsea, ale taky to vidím poměrně vyrovnaně, ale myslím si, že je to tak o něco víc procent bych dal Chelsea. Bohužel to vidím stejně, takže si ani v tomhle zápase nebudeme oponovat. Jediné, v čem se naše názory teda nesetkaly, tak byl zatím teda duel AC s Tottenhamem. Ale uvidíme, jak to dopadne. No a další dvojzápas, Inter-Porto. Opět, to není teda vůbec jednoznačný duel, podle mě, tak no, velmi těžko určitě postoupí. Jednoznačně taky si myslím, že jeden z zápasů, který tou atraktivitou úplně není jeden z těch nejlepších, nicméně Porto ukazuje, že má taky velmi kvalitní tým, dokáže se dostat do těch vyrazovacích fází Ligy mistrů a Inter naopak po loňském zklamání, kdy podle mě ve skupině skončil až čtvrtý a nedostal se ani do Evropské ligy, tak tentokrát to zvládl i v těžké skupině, vyřadil Barcelonu, i když si myslím, že ty výkony nebyly úplně až tak ideální, je to spíš větší obrana, Porto je naopak poměrně kvalitní ofenzivní tým. Tady se opravdu taky nevím, viděl bych to taky stejně 50-50, ale pokud bych se někam měl připlnit, tak asi k Portu. Dobře, a poslední zápas PSG Bayern. Tak my jsme o tom hovořili, Davide, že PSG vlastně navzdory tomu, jakým favoritem vlastně v té svojí skupině bylo, tak skončili vlastně druzí a hovořili jsme společně o tom, že je to může vytrestat právě v tom osmifinále, respektive v tom následném koši, kde by vlastně mohli dostat, řekněme, méně přijatelný tým, než kdyby skončili na prvním místě. No a podívej se, je to tady. Paříž v tom osmifinále vyzve Bayern, tak no, to nebude mít vůbec jednoduché. Tak první polovina té naší prognózy se naplnila, že PSG může dostat silný tým. Teď jsem zvědavý, jak to dopadne s tou druhou, jestli skutečně vypadne. Myslím, že když viděli představenstvo PSG sledovalo los a vidělo, jaký tým dostalo Benfica, když dostali Brugy, tak asi je muselo hodně zamrzet, že o ten jeden gol to nevyšlo. Nicméně je to nesmírně nabitý duel. A já jsem opravdu zvědavý, jak to dopadne. Bohužel, nebo myslím si, Bayern teď úplně nemá ideální defenzivu, což si myslím, že v tomhle tom by mohl mít PSG trošku navrch, protože ten útok je nesmírně silný. Nicméně já pořád opakuju to, že v PSG jsou více individuality než tým. A v těch vyřazovacích fázích nebo těch nejvíce klíčových momentech, tak se to tak je to hodně znát.
A z tohoto důvodu si myslím, že bych sadil na Bayern, který je opravdu typicky německý týmový klub, kde vlastně ten tým hraje jeden za druhého a navíc má neuvěřitelné zkušenosti s ligou mistrů, z realizací fází, takže zde bych se přiklonil k Bayernu. Jak to vidíš ty? No úplně stejně. Já jenom jsem vlastně nedal tip ještě k tomu předchozímu utkání Interu s Portem, tak tam bych se taky přikláněl asi na stranu Porta. Myslím si, že to zvládne lépe, ten dvojzápas, byť Inter samozřejmě má své kvality, ale Porto dokáže v Evropě zahrát neskutečný fotbal, když na to přijde. A Bayern podle mého názoru taky postoupí nad PSG a ukáže se tam právě ta týmovost a německá kvalita, jak se vlastně říká už dlouhou dobu v tom fotbalovém prostředí. Máme teda za sebou Davide Los. Naprosto jednoduchý tip mám pro tebe, kdo letos vyhraje Ligu mistrů. Tak pro mě to je velice, velice lehká otázka. Já nemůžu jinak, než říct Real Madrid. Dobře, za mě AC Milan, tak uvidíme. A ne, samozřejmě tohle říkáme trošku s nadsázkou, je velmi těžké tohle určitě predikovat v tohleté fázi soutěže. Každopádně uvidíme, co nám nejprestižnější klubová soutěž na světě přinese. Vy sledujte Ligu mistrů, sledujte náš kanál, odebírejte náš kanál, jelikož pro vás chystáme další novinky, tak ať vám nic neuteče a zase někdy se uvidíme. Ahoj. Ahoj.